noční jsem moc rád, že jsem tenhle ten koncept nocí poznal, protože jsem to dřív nevěděl a samozřejmě jsem měl v hlavě to, že lidi radši mluví o tom, co dokázali. Prostě to jsou lidé, kteří jsou takzvaní jako internet warriors, takový ti internetoví válečníci, jako prostě na internetu mě hejtuje celá řada lidí. Ale jako osobně, ať už jsem teda v tomhle obleku, nebo třeba za moje fuck upy, které jsem jako dneska popisoval tady, tak jakoby ještě nikdo prostě nepřišel jakoby ke mně a že by mi řekl, Pavle, seš kokot takhle prostě na face, jo, prostě nikdo to ještě nedokázal udělat, nebo třeba ani nechtěl.